Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu Fotbal netradičně. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, Práža. A dneska, jelikož jedeme o Chelsea, tak dneska tady máme dva zástupce. Je tady klasický expert Fotbal netradičně Lubo. Ahoj. Čus. A je tady s náma i novej, nadějnej, mladý Brazilec Pavlis, který už vnímá. Ahoj. Zdar, zdar. Takže tak, Vilko, a o čem si budeme povídat? No, budeme si povídat o Chelsea, keďže aktuálně teda drží sériu dvoch výhier, tak jsme to přišli oslávit takýmto podcastom. Takže budeme se bavit o Chelsea, na Hero nějak si prejdeme jednotlivých hráčov, rozdělím, jako zhodnotíme ich budoucnost, čo s nimi, keďže sezóna nám už teda končí a ty zvyšné kolásy nějako už o tej budoucnosti ich hrácké nějako asi nezamiešajú veľmi. No a potom klasika, pozrieme sa na tabulky, hrácké výkony, ako sa to všetko zmenilo za tie dva mesiace, čo sme ten podcast nenahrávali. Takže môžeme ísť asi na to. Začneme asi tým, že chlapci si tu pripravili, že od 1. januára sú teda v tabulke Premier League 4. Chelsea. To je veľmi pozitívne. V tej takej tabulke normálnej, celkovej, teda Chelsea aktuálne na 7. mieste 54 bodov. S tým, že United už mali dohrávku, takže možno ich preskočili, skôr nie. Ale dôležitá vec je tá, že... Ľubo, začnem tebou. Aké sú toto vlastne z toho pocity? My podcasty máme pomerne často a vždycky to je v nejakej buď brutálnej, akože v eufórii, že teraz sme dobrí, taký tu bol podcast niekedy v októbri, novembri, a potom tu je taký podcast, že úplne sa nám nedarí, všetko je zle. Teraz máme sériu dvoch výhier, nálada je skôr taká pozitívnejšia asi. Tak ako vlastne Chelsea ukončí túto sezónu? No, ja bych řekl, že to je po dlouhý době, kdy děláme podcast a sme vejš než na 10. místě, ty vole, něco takového. To je pravda. No, tak já si myslím, že... Počkej, na co se stal? Jak to dopadne, nebo jaký no, že, nie, pod... že ako vlastne tú sezónu hodnotiť? Ešte viem, že samozrejme nejaké kola sú, ale priestor už na Chelsea podcast nebude. Takže aké z toho má človek vlastne Chelsea akože pocity, aké ty tak vnímaš? Akože dole už moc asi nepôjdete, možno ešte o jednu priečku hore, skončíte okolo 8. 6. miesta. Tak ako to brať? No, tak myslím si, že když bude 6. místo, tak je to asi úspěch. A, nebo asi, myslím si, že určitě před sezónou a teď se furt objevují nějaké spekulace, že majitelé chtěli minimálně Evropskou ligu, což je 6. místo, ale nezaručuje, když musí vyhrát si ty FA Cup, kdyby vyhrál United, tak jde jenom 5. A myslím si, že potom, jak ten tým vypadal, to znamená, kolik hráčů bylo zraněných a kolik bodů jsme zbytečně ztratili prostě v zápasech, který si myslím, že třeba teď bychom už vyhráli, nebo aspoň bychom to nestratili v posledních minutách, tak si myslím, že i to 7. místo a aspoň ta konferenční liga, která asi pro klub jako Chelsea jako takovej s tou její poslední nebo prostě historii za 20 let je jako asi málo, ale pro ten tým, který tam je teď, pro ty mladý kluky, která většina z těch, který přišli, tak vlastně pořádně nějaký evropský poháry nehráli, tak si myslím, že to může být docela dobrý krok, jak vývojově pro ně, a samozřejmě tam je taková jedna věc, že Chelsea může být asi první klub na světě, který získá všechny tři evropské trofeje, které jsou k dispozici, protože Liga mistrů, Evropská liga už tam je a ta se vyhrála i bez prohry dokonce, tak si myslím, že by se to mohlo zopakovat i v konferenční, což samozřejmě není úplně jistý, ale i z tohohle důvodu je samozřejmě aspoň ta nějaká Evropa lákavá. Plus pro asi československý fanoušky možná i co se týká zemí, protože tu konferenčku hrajou český kluby, můžou to hrát slovenský kluby, nějaký německý kluby a tak dále, takže by se třeba pro, na nějaký výjezd nebo pro fanoušky z Česka a Slovenska mohl vyjevit pěkný zápas. No. Pavlis, teba tu ľudia na Discorde poznajú veľmi dobre, hlavne teda za to, že si bol celkom rád, za to, že teda prichádza Pochettino, bol si s tým veľmi spokojný, stotožnený. Tak ako to hodnotíš, tú jeho prvú sezónu? Že... Dobre? Zle? Hele, dal bych asi akože spíš malinko negatívny kvôli tomu, jak tá sezóna obecne probíhala.
protože okolo té sezóny se furt točí spoustu negativity, prostě ta pozice byla většinou sezóny okolo toho 10. místa, byl tam období, kdy jsme byli prostě už zase zpátky to 11., 12. a byli jsme prostě bod od toho zase tam to všechno poslal zpátky na to 12. místa a i ta hra předvedená jako nebyla dobrá, tam jako ta negativita byla fakt jako velká, ale zase fair play Pochettinovi, byl to určitě lepší než minulou sezónu, byl tam progres oproti té minulé sezóně a hlavně teďka ke konci ta pozice vypadá lépe a samozřejmě musí se to dotáhnout, asi nebudu nějak víc moc hodnotit, než se prostě zjistí, na jaký pozici skončíme, protože jestli prostě Pochettino teďka dojebe a skončíme osmý, tak jako co budeme chtít, jako tam moc jiného než nějaký jako bavení se o vyhazovu a to, že to byl velký neúspěch, jako říct nejde. Takže bych jako řekl, že samozřejmě těch poslední dva zápasy, nebo tři dokonce, budou velmi klíčový v tomhle. A obecně ten jako spíš negativní názor. I když poslední dva zápasy jsou jako velmi, velmi pozitivní. Máte sériu. Jako, velmi. Máte sériu. No, hlavně i po předvedený stránce hry a co můžeme vidět, že konečně to začíná fungovat a spoustu hráčů se probírá. Luky, taká by som povedal otázka celkom na teba, že Chelsea fakt proste, ako som povedal, že v tej tabulke od januára je na štvrtom mieste, samozrejme je to také celkom tam nahustené, ale sú na štvrtom mieste, aktuálne sú teda pred United, kedy nahráme tento podcast, ale sú proste nadostali aj tomu Newcastle stále, vieme, že boli v nejakej krízi, ale nedá sa mi opýtať jedna taká zásadná vec, vieme, ako teraz páli Cole Palmer, ktorý dáva strašné bomby. A dá sa povedať, že výrazným spôsobom nejako možno aj mení obraz, ako pozeráme na Chelsea, aspoň to je z nejakého môjho pohľadu. Tak neprikýti, že sa to všetko celé nejako maskuje aj za tieto výkony? Že my sme si niečo takéto prešli práve s Marcusom Rashfordom? Čiže to nepríde akože no, aspoň jasný. Trošku... A tam je asi veľký rozdíl, akože Chelsea bojuje o to, aby bola sedmá, my sme skončili tretí, že jo? Ale čiže to nepríde aspoň trošku v tom podobné, že OK sú lepší, však proste áno, však vidno to aj na tých bodoch, na tie predvedené hry, ako povedal Pavlis, že v tých posledných dvoch zápasoch, ale či to šťastie nie je spôsobené aj tým? Jo, tak častečne určite je, akože častečne 100%, ale zároveň nie třeba príde hráč Chelsea určite lepší, než hra United, nebo akože když si dívam, tak mne to určite baví víc ty zápasy. Mm. Takže v tomhle tam určitě jako nějaký progres je. Pořád se bavíme o tom, že prostě se přeskočilo jenom z 12. místa na 7. Jo, to není jakože žádné něco ke slavení nebo něco k tomu, že by mělo být něco jakože top, ale je samozřejmě lepší být 7. než 12. že jo. Ale jako určitě nechceš, aby se to opakovalo další rok znova. Čiže prostě na to potřebuješ jakože na to navázat. Když no jasně, ty potřebuješ na to, přesně, potřebuješ na to navázat a posunout se jakoby dál. To je vlastně to stejné, co jsem říkal u Ten Haga minulý rok. Minulá sezona výsledkově dobrý, výkony jak kdy, ale jakože dobrý, dejme tomu dobrý. OK. Ale prostě to třetí místo ve finále nic neznamená, pokud na to nenavážeš, že jo? Protože ty nejsiš Tottenham, aby si slavil, že jsi v top 4. Lebo Pavlis už nejako načrtol tú Európu, aj ty si o nej dosť rozprával. Bude sa od toho odvíjať budúcnosť Pochettina, že či Chelsea, poviem tak, skončí v konferenčnej lige alebo nie? No tak, říkalo sa, že když neudelá Európu, takže ho vyhodí, neviem, no. Jakože za prvý, to je strašne široký kontext prostě toho, co všechno mohlo být líp nebo hůř. Zase první věc, ještě nedávno jsem měl minus 15 hráčů. Já vždycky bych hrozně chtěl, říkám, žít v nějaký alternativní realitě, kdyby minus 15 hráčů a z toho ty před sezónou asi nejdůležitější měli jiný týmy. Jakože by mě zajímalo, jak by to prostě vypadalo. I když samozřejmě různý týmy bojou se zraněníma, ale jako nezažil jsem, že prostě celý rok nemáš 10 hráčů, ať už je to kdokoliv. Druhá věc je, že prostě některé zápasy byly zvoraný úplně. Jakože je úplně jedno, že ty hráči nebyli k dispozici, že ty hráči, co prostě byli k dispozici a byli na hřišti, tak určitě mohli hrát líp. Ty jsi vzpomínal před podcastem vlastně tu remízu z Barney, kde no, byli jasně. Jaký dokonce. A obecně bych to asi, ať nerozebírám zápasy, shrnul prostě, že jsme ještě nedávno jsme neprohráli ani jeden poločas do Aston Villa, možná nějaký zápasy předtím.
a naopak jsme dostávali snad nejvíc gólů v druhých poločasech a málo kdy jsme v druhý poločas vyhráli nebo vůbec zremizovali. Takže to jsou prostě věci, které za mě jako musí ten trenér dokázat nějak ovlivnit, protože není možný, že první poločas většinou vypadal docela dobře a najednou druhý poločas prostě mínus a to je vlastně úplně jedno, jestli ty hráči byli k dispozici nebo prostě nebyli. Jo? Takže to jsou věci, které samozřejmě hovoří v neprospěch Pochettina, ale za mě, co je pro mě důležitý, že ty hráči si troufnu tvrdit, že ho mají rádi, že za ním stojí, až na nějaký prostě výbuchy typu, že se Madueke s Jacksonem mlátěj prostě o penaltu, ale tak to je, protože jsou dementi, že jo? Ale přijde mi, že to prostě Pochettino potom vyřešil dobře po té lidské stránce a i bych si troufnul tvrdit, že některý ty hráči se prostě za ten rok zlepšili, nebo minimálně ta jejich tendence je se zlepšovat a už jenom kvůli tomu, aby aspoň chvíli byla ta stabilita, kdy prostě některý hráči budou mít pátýho trenéra, kdyby se vyhodil Pochettino za necelý dva roky, to je prostě za mě zběsilý v týmu, který nefunguje jako za Abramoviče. To znamená, že byla sranda vyhazovat trenéry, když jsme věděli, nebo teď zpětně, ty další trenéři byli úplně elitní a vyhráli prostě titul. To se teď samozřejmě nestane, takže to je prostě otázka, jestli se vůbec vyplatí zase měnit trenéra. Mm-hmm. No a odpověď na tu otázku, že ta Evropa bude klíčová, alebo ne? Myslím, bohužel mám takový pocit, že asi pro Pochettina klíčová bude. Otázka, jak moc se ředitele a majitele budou chtít dívat na ten kontext, který prostě samozřejmě to Pochettinovi doskrát stížil. Takže tak. Ještě ostatně pri tebe, Lubo, že teda ty si spojenul ty zranenia, to je prostě známe, je to určitě prostě, je to fakt, dá se povedať, asi žádný tým, možno United, Newcastle čelili takým veľkým krízam, ak niekto ešte iný, tak ľudia ma ešte doplňte, že kto každý ešte čelil takýmto veľkým zdravotným krízam, ale Pochettino určite má v tom nejaký podiel, tak to chcem práve vedieť, že aký podľa teba, ako nemusíš to číselne vyčísľovať, ale zranenia sú určite objektívna príčina, idú proti Pochettinovi, ale ten Pochettino musí mať na tom nejakú vinu, že ako veľkú podľa teba? Ako na tých špatných výsledkách, jo? Nebo celkově v té sezóně. Včera Pochettino řekl docela zajímavou věc, že v překladu, že když se optali na Kukurelu, proč najednou hraje v záloze, nebo tam prostě invertuje z levýho beka, tak řekl, že člověk musí mít židli k tomu, aby si na to sednul. Jo? Takže asi to, jako z toho jsem pochopil, že prostě si nebyl jistý, jestli tohle můžeme hrát, když přitom jsme to hráli v přípravě, ale možná spoustu prostě proměnných zraněných hráčů, anebo třeba si nebyl jistý fyzickou připraveností některých hráčů, že tohle můžou hrát. Nicméně prostě některý jeho, řekl bych, špatný střídání, nebo co se týká tvrdohlavosti, že radši rve hráče mimo pozice, než aby dal šanci třeba nějakým mladším klukům, který prostě vlastně ve finále nikdy nesklamali na tom hřišti, ať už to byl Gilchrist, který dostal šanci, a to je jeden z těch starších, nebo teď si samozřejmě nemůžu vzpomenout na jméno, Pavlis, ten pravý back a Čampong. Jo, tak hrál a Čampong, no, Josh. Týpek za 12 minut, 4 bloky, řekl bych, že 2 gólový, takže prostě ty mladí hráči nesklamou a to jsou věci, které za to jsme, myslím si, že obecně ty fanoušci za to byli naštvaný, že měl na lavičce Washingtona mladýho, který vypadá docela slušně na hrotu a prostě ho tam nedal, když jsme prohrávali nebo remizovali, tak to jsou takové věci, které si člověk po tom zápase řekl, jako proč tam vůbec, prostě jestli vůbec chceš vyhrát, jo, takže tohle podle mě je takový, co mě na tom nejvíc frustrovalo a vlastně to je i teď, že vedeš 5-0 bylo a prostě čekal jsem, že tam pošle třeba jenom ty mladý kluky, teď vlastně, co by se muselo stát, aby se to nějak posralo. A on tam dá zase Gusta, který prostě byl zraněný a tak, takže to jsou takové věci, které prostě, nevím, jestli chce někomu něco dokázat, nebo je prostě jenom tvrdohlavý, samozřejmě ty hráče vidí, ale to mi jako vadilo v průběhu té sezóny. Ale přijde mi to tak, že teda jsi teda za to, aby teda zostal bez ohledu na to, či bude Evropa, nebo nebude? Já jsem pro asi, protože prostě kluci psali v chatu, nebo se k tomu asi dostaneme. Já nevidím trenéra, který by mi dával smysl.
aby převzal Chelsea, když teda počítám s tím, že co říká Ornstein je pravda, že i Amorim a tak dále stoprocentně jako nepřevezmou Chelsea, když bude volný místo. Takže za mě jako neexistuje teď trenér, kterýho bych chtěl. A je volný teda samozřejmě. Jo? To, jako, že myslím si, že nemůžeme jít a přemluvit třeba Němce, ať nám pustí Nagla, který tam podepsal 26, když už jsme ho jednou odmítli, takže tak. Ale si vlastně na straně, že teda nemení Pochettina, ale úplně statožený s ním teda nie si. To tiež asi cítiť. No tak určitě. Jakože řekl bych, že teď ty poslední zápasy a ta příprava, tak jsem si myslel, že to bude v pohodě. Takhle jsem si představil, že ta sezóna bude vypadat. V průběhu sezóny mi hodně přišlo, že ten tým, který máme, se absolutně nehodí Pochettinovi do toho, co on chce hrát. A on to vlastně i veřejně říkal několikrát, že chtěl líp fyzicky připravený hráče, chtěl přidat vejšku na stopery, silovýho záložníka. A ta kooperace prostě s tím vedením a s těma ředitelema tam úplně jako neproběhla, nebo spíš vůbec, bych řekl. Takže i tam je, i proto jsem si myslel, že vlastně máme trenéra, který chce hrát trošku něco jiného, než na co má hráče, ale ty poslední zápasy ukázaly, že třeba se budem plíst, nebo aspoň já. Mm-hmm. Luky, ty když se na to pozřeš takým okom, jak to povedať, nefanoušikovským, tak v tvojich očiach záleží budúcnosť Pochettina od účasti a neúčasti v Európe a ako by si to ohodnotil možno akože celkovo? Je dôvod ho vyhadzovať? Nie je dôvod ho vyhadzovať? Ja som obecne zastancem toho, že nespěchám jako s vyhazováním trenéru obecne. A stejně bych to viděl i tady. Mně se líbilo, co říkal Lubo s tím, že prostě těch změn tam bylo hrozně moc. Momentálně těžko dostaneš do Chelsea nějakého fakt top manažera. Protože prostě viděli jsme, co se dělo v posledních letech. Vlastně všichni tam vyhořili. Je to extrémně jako prostě vlastně i toxický prostředí, že fanoušci jsou nasraný už dlouho prostě a prostě všechno vlastně jakoby dohromady, když to spojíš, tak prakticky 2 roky jako extrémní krize, ale brutální úplně. A to samozřejmě, komu se do toho chce, že jo, víš co, takže chápu i toho Amorima, který, jak třeba říkal Lubo, že to mohl odmítnout, víš, že je to obrovský risk pro ty trenéry tam mít a zároveň ty tam nechceš brát jako ty starší trenéry, který fungují v těch top klubech, protože ty potřebuješ někoho, kdo bude budovat. A i tady z toho důvodu si taky myslím, že Pochettino bude nejrozumnější varianta. Neříkám, že je nejlepší, určitě není, ale asi nejrozumnější varianta minimálně s ním zkusit otevřít další sezonu a minimálně mu dá ten první půl rok. No. A uvidíme potom. Samozřejmě, když bude zase v lednu 10., tak to nemá jako moc smysl ho tam držet. Jo? Já bych jenom k tomu dodal, že i Bayern není schopný sehnat podle mě. Yes. Minimálně pro fanoušky. Jako sorry, jako když tě odmítne tyhle Rangnick, který ani není trenér, a tak to je blbý. No. No, takže jako to, i z toho důvodu jako za mě je velký risk prostě měnit nebo hledat trenér. No. Souhlasím s jako zvukem. Pavlis, ako si na tom ty? Si teda Pochettino in, Pochettino out a ako vnímaš ten point, že vlastne, že Európa má rozhodnúť o zotrvaní alebo vyhadzové Pochettina? Tak momentálne by řekl som spíš Pochettino in, hlavne, jak říkal Lubo, tá stabilita je dôležitá a to, že Pochettino se prostě hodí s tím, že jak chceme budovat ten kádr plných mladých hráčů, který jsou od celého světa prostě a Pochettino je v tomhle výborný, že je skvělý v tom man managementu, skvělé hráče posouvá na mentální úrovni. Je to vidět u Madueckého, který ze začátku sezóny byl prostě, za prvý byl defenzivně velmi líný i slabý, byl na nějaký ty party, tam byla ta kauza. A vlastně teďka se z něj stal poměrně pracovitý, křídlo na jeho poměry, není to zase nějak jako ultra, ale pořád velmi solidní s tou defenzivní prací a i ten jeho přístup k zápasům je o dost lepší, než na začátku sezóny, kdy to šlo ho vidět proti Aston Ville, kdy to byl jeden z mála hráčů, který bylo opravdu vidět, že se snaží a chce s tím něco udělat. Že měl jeden z mála ten, jako ten drive na to něco udělat, taky se to pak myslím, že vyplatilo, že myslím, že buď dal gól, že měl 1+1 a nebo pomohl, teďka se nejsem jistý, ale
s tímhle početím tam nějaký pomáhá. Yes, poslední. Má, myslím, že 2 plus 2 za poslední 3 zápasy na Madu, jak jeho, což je solidní, ale zpátky k tomu Pochettinovi. Víme, že prostě i ty jeho taktiky byly v průběhu sezóny takový jako byly všelijaký, to se si jako budem tam některý ty jeho taktický plány, 4 stopeři, když asi pravej back, moc fanoušků Chelsea to rádi nevidělo, ale teďka se dostáváme konečně do doby, kdy, jak Lubo zmiňoval toho Kukurelu, že invertuje, máme konečně nějaký systém, se kterým dokážeme přehrávat soupeře a pomocí takový jako snowball efektu se dostáváme na to, že každý hráč hraje svý maximum. Kdy Kukurela nemusí bránit křídelní prostory celou dobu, kde je totálně vymaštěný. Kajsero nemusí bránit 400 km prostor záloze. Connor může být trochu ve víc vytažený roli. Křídla můžou být na šířkách a nejsou tam beci, který samozřejmě nejsou tak jako jedna ve jedna dobrý. A ten systém konečně začíná nějak vypadat tak, jak byl v předsezóně. Mm-hmm. A tím pádem, jak se teďka vyvíjí, tak ten samozřejmě obecný pohled na něj z těch lidí, kteří si o to zajímají trochu víc, tak je najednou víc pozitivní. A kvůli nějaký udržení stability, pomáhání růstu hráčů a ten, že systém asi bude stačit klidně na další rok, kdy početí na asi nebudu chtít vidět teda ten třetí rok, pokud tak velmi nepřekvapí, ale na to do končení smlouvy určitě bych ho tam asi viděl. Samozřejmě pokud teďka vyhoří 3 zápasy, bude to mít těžký, ale obecně bych byl spíš za Pochettino in a... A i bez Evropy. Bez Evropy by to bylo těžký, se tak říkat, ale podle mě jak nejsou prostě možnosti. Jediná možnost, jakože se kterou bych nebyl úplně naštvaný, ne, že bych to chtěl, je De Zerbi, ale je fraky, jako, jak vidíme Brighton a Gre. Prostě není to momentálně žádný jako ultraterno. Mají strašlivou formu. I když si myslím, že Chelsea by zamaskovala spoustu chyb De Zerbiho, který má, a využila by jeho systém naplno, tak stále nemyslím, že to je lepší momentálně ho vyměnit, ale radši pokračovat s Pochettinem. Inak ja sa trošku usmiam, lebo téma Pavlis a De Zerbi, to je na Discorde, jak sa povie, celkom hot téma vždycky. Dostávam bídu, no. A ešte no práve. Takový bych chtěl doplniť, že vlastne my máme na stole deal od Jordanu, ktorý je samozrejme veľmi lukratívny. Víme, jak to vypadá u Paříže, že mají jako spoustu jako merchandise a tak dále. A tam je práve s bojem s Tottenhamem o ten deal. A tam jde právě o to, že když budeme v Evropě, tak bychom ten deal měli získat. Což samozřejmě přinese víc peněz nám obecně a obecně na popularitě, protože víme, že Paříž velký boom získal i pomocí Jordanu. Protože to je problém. Peníze jsou jedno, hlavně si můžeme koupit teplákovky všichni. Samozřejmě, to budou nádherný, věci jako toho Jordanu, to bych miloval, ale hrozně. Takže ta Evropa bude důležitá i z tohohle jako hlediska, že jsem to chtěl doplnit. Luky, ako ty vnímaš ten point, že Európa, dáme tomu, že konferenčná liga, ktorú ty nejako špeciálne nehypuješ, nejakú váhu tomu nedávaš, dá sa povedať, má rozhodovať o budúcnosti trénera Chelsea. Príde ti to ako niečo, čo má mať výpovednú hodnotu? V mým svete ne. Ale to neznamená, že pro niekoho iného to nemôže byť dôležitý, víš? Akože... Ale čo im to akože prínosí? Za mne nic. Za mě nic reálně. Jakože jediný co, šance pro mladý hráče, víc zápasů, oni mají velký kádr, takže ti to dostane jakože no prostě víc hracího času, ty mladíci dostanou víc šancí. Ale jinak nic, já mám pocit, že jsem dokonce i někde četl, že konferenční liga je ztrátová pro ty velký týmy. Že oni víc utratí na nákladech, než získají od přímo z těch odměn. Tak ono i na evropský nic nevyděláš skoro, myslím. No, tak tam asi v nějakém plusu jako budeš, ale že ta konferenční jakože je vysloveně ztrátová, že není jako v lehkém plusu, ale že pro ty velký kluby že je vysloveně ztrátová. Takže jako peníze tam určitě jako nezískáš, jako víš, že to, že vyhraješ konferenční ligu, nevím, asi je hezký, že by Chelsea byla první klub, který by měl 3 ty trofeje, ale reálně jako to, že vyhraješ, ale už to, že vyhraješ evropskou ligu, a pokud jsi top tým,
tak to je jako není nic, co bys úplně, že jasně, víš, že když to vyhraje třeba Sevilla, tak je to velká věc. Mm-hmm. Protože oni asi nikdy nebudou bojovat, víš, že o Ligu mistrů. Ale no, když to vyhraje tým, který má ambici, neříkám, že vyhrávat pravidelně, ale někdy vyhrát třeba Ligu mistrů, tak podle mě i ta Evropská liga jako je extrémně málo. Pro mě Evropská liga je jenom vstupenka do Ligy mistrů. No jasné. To je jako vlastně jediný na tom to podstatný. A co se týče konferenční, tak nevím, zase to může být vstupenka do Evropské ligy, no. Mm. Progres. Fáza jedna z pětich. Lubo, ako ty hodnotíš herný prejav Chelsea pod Pochettinom? Dosť sa o tom rozprávalo. Ja samozrejme Discord pravidelne čítam, ty si tam bol vždycky akože nadrbaný, že hrá to s behavými hráčmi, alebo že chápeš, že behaví hráči, ako to povedať, že závodníci a hrá tam Caicedo s Enzom, že ten kádr nebol úplne pre neho, nie je úplne pre neho. Chápeš, akože všetky tieto veci, že ako si vlastne ty s tým spokojný? Lebo viem, že si celú sezónu nebol s tým spokojný. No tak to som vlastne říkal predtým, no, že mi přišlo, že ten tým není si skládaný pro něj, že prostě Pochettino je třeba stylově trenér, bych řekl klidně pro Liverpool, který prostě mají takový tlakový hráče, rychlý prostě naproti útoky. U nás se to teď nesešlo, prostě slabší hráče, bych řekl soubojově, stopeři nic moc soubojově, ty záložníci prostě spíš technický, který musí hrát blízko u sebe, měli mezi sebou prostě 15-metrový mezery. Enzo, že jo, který prostě půl roku bojuje s Kýlou, tak odběhával, i když teď všichni říkají, že s tím byl v pohodě Enzo, že chtěl hrát vejš a tak dále, tak prostě za mě je níž jako daleko lepší, ale zase když byl Enzo níž, tak prostě vejš byl Gallagher, který ve finále má statisticky velmi dobrou sezónu, ale občas to jako předvede v tom vápně, tak to jsem myslel, že v Noma je vyhodím televizi z okna. To je prostě jako dělník fotbalu, Conor Gallagher, kterýho samozřejmě chceš, ale nechceš ho mít na desítce, takže prostě takové věci, které bych řekl, že byly hlavně frustrující, nicméně, když se prostě rozklik ty slavné statistiky, tak se dá najít, že Chelsea má ve finále snad čtvrtý největší počet očekovaných gólů, má nejvíc vytvořených, nebo minimálně v nějakých částech sezóny měla nejvíc vytvořených velkých šancí, ale i neproměněných a tak dále. A to jsou prostě věci, které ten trenér jako neovlivní. Jo, že prostě týpek se ti rozhodne, že netrefí prázdnou bránu, nebo Sterling, kde třikrát za sezónu 2-0 a třikrát vystřelí jako prostředek. Ale jako spíš bych řekl, že se mi nelíbilo, že prostě jeden zápas byl dobrý, zejména proti těm lepším týmům. Myslím si, že letos jsme neprohráli ani jeden zápas doma proti top 6. A potom jsme prostě šli hrát, já nevím, někam na Nottingham a prostě úplně jsem věděl, že to bude buď 0-0, anebo to prosereme o gol. A vždycky, když jsme dostali ten první gol, tak byl hotový zápas. Prostě v 80. minutě vystřídáš Gilchrista za Gusta, co se ti asi stane. Takže tohle jako bylo těžce frustrující a to se mi jako hodně nelíbilo, tenhle ten obraz, protože vlastně jsem si mohl jít dělat tvoje vajíčka a věděl jsem, že ten zápas zůstane stejně. Takže tak. Nedá mi sa keď neopýtať, čo ty a De Zerbi ako náhrada v Chelsea? Mne? Se ptáš? Jo, teba, samozrejme, že teba. Ja ho nesnáším, De Zerbi, kam se dostane, tak šupaní tole niekam inam. Jakože takhle. Objektívne asi si myslím, že by tam našel daleko víc hodných hráčů pro to, co chce hrát, nebo to co ukázal minulou sezónu. To znamená, dost technických hráčů, má tam hráče, který prostě znal, myslím si, že typologicky mu to mohlo sedět, ale nevím. Asi tím, že jsem prostě vyrost na té Chelsea, která byla zvyklá vyhrát a udělat pro to úplně všechno, tak prostě trenér, který má svoji jednu naivní pro mě už taktiku, kterou nejlíp úplně, to byl zápas, od který doby vím absolutně, že nechci, aby tady byl, když prostě vedli 1-0, nebo to bylo 1-1 na Tottenhamu a oni normálně hráli vabank, jakože že vyhrajou prostě na Spurs, když je to pro Brighton docela dobrý výsledek venku hrát 1-1 s Tottenhamem, který byl tehdy docela v laufu, nebo minimálně ve větším než teď a prostě furt si prostě hrajou to svoje. Já beru, že má taky spoustu zraněných hráčů a tak dále, ale
nevím, prostě nemůžu mu přijít na chuť a myslím si, že on není schopný ulevit ty svoji taktiky, připomíná mi to trochu Angeho ve Spurs a je to taková, bych řekl, forma jako arogance, že on ukáže všem, že prostě tak, jak to trénuje, tak to prostě je správně a vždycky si nastaví tu svoji taktiku a vůbec mi přijde, že jako nereaguje na ty ostatní týmy, jakože co nastavějí a tak vlastně my jsme proti Brightonu hráli třikrát letos a vždycky byli jako jednoznačně horší, kromě toho, že umějí teda držet míč a hrát hezky od obrany, takže tak. Za mě, jako pro mě je to úplně uzavřený a jestli přijde, tak fakt budu jako vysloveně nasraný. Luky, my sa si všetci zhodli na nejakom tom, že teda Pochettino kľudne môže ostať, že tam veľa tých iných variant nevidíme, ale vieme, že my o tom nerozhodujeme a je šanca stále, že proste Pochettina vyhodia. Meno, kto by to mal zobrať? Alebo koho ty vidíš ako nejakých adeptov, nejakého adepta, že kto by to mohol prevziať? Pretože OK, my nevidíme nejaké reálne možnosti, ale keď sa rozhodnú, že Pochettina vyhodia, lebo nebude v Európe, ako sa špekuluje, tak niekto nový bude musieť prísť. Tak jako zajímavá varianta by byla prostě zkusit zatlačit na toho Amorima. Samozřejmě jako to, že teďka chodí nějaký zprávy, že jako o to zájem nemá, tak neznamená to, fakt ne. Podle mě to není, že nemá zájem, ale že on někde říkal, že chce, že bude ještě zůstávat ve Sportingu, pokud se nepletu. Ne, chápu, ale i takovýhle jakoby přesvědčení se dá jako změnit. Tak ale jako bych chtěl podepsat ve Vezemu, víš co, takže nebo minimálně s nima jedno, takže já si myslím, že to mi trošku něco jiného. No a jestli s nima jedná, tak zase tak třeba přesvědčený není o tom, že chce zůstat, takže teoreticky jako zatlačit třeba tam. Případně vlastně jsme řešili před podcastem, že nevíme co Flick, že vlastně jsme ho nikdy neviděli pořádně budovat. A takže potenciálně i on, protože Chelsea potřebuje to podobné, to co United, oni prostě potřebují budovat ten tým. Tam nechceš tam teďka dávat Ancelottiho nebo Tuchla, prostě, který potřebují hotový tým a pak s ním vyhrávají. Ty potřebuješ prostě někoho, kdo ten tým bude budovat. Ale jestli to Flick umí, vlastně nevím, protože to nikdy vlastně pořádně neukázal. On dostal Bayern, že, ze kterým vyhrál, co mohl, ale nebylo tam žádný budování a pak v Německu totálně vyhořel. A teďka otázka je, jako jestli je to správný trenér na budování kádru. No. A Pavlisa, já bych do toho asi byl ochotný jako jít do toho risku, takže teoreticky třeba i ten Flick. No. Já myslím, že Ornstein Pavlis psal, že Flick je jaký mínus, ne? Jako jistě. Tyve, Flicka nevím, podle mě Flicka nepsal. Podle mě tam byl ale vím, že Flick byl párkrát na Chelsea, se byl kouknul dokonce snad půl sezónu. No i ještě, to ještě když tam byla ta Marina. Taky. Ja mám, že Chelsea nebude určite trénovať teda Amorim, Hansi Flick, Jose Mourinho a Antonio Conte. To som aký videl, no. Jebo no. No takže to je asi možný, ale obecne bych asi Flicka ani nechcel, no. Luky, ešte otázka na teba, čo ty a De Zerbi? Ty tiež nesi ho veľký fanúšik. No, nesem ako, že jeho veľký fanúšik, že bych řekl, že za mňa je overhype ako určite. Ale já už to říkám jako dlouho, já jsem to říkal i v době, kdy byl ten hype, kdy prostě vyhrával, ale prostě já vždycky říkám, ty neděláš sezonu v prvních 10 zápasech, ty děláš sezonu v prvních 38 zápasech. A prostě teď na konci sezony můžeme vidět, jak na tom reálně je a jak moc se posunul od té jako minulý sezony. Za mě se jako prostě neposunul, za mě je to jako furt stejný prostě, no. Ale zase máš tam nějaké těž objektivní důvody zranění a odchodu. Ne, chápu, jako souhlasím, jakože já neříkám vůbec, že je špatný trenér, to vůbec, jako to v žádném případě, je velmi dobrý trenér, to jednoznačně, ale nemyslím si, že je to úplně, že nějakej, že by teď přišel do top klubu a prostě začal okamžitě vyhrávat trofeje, co si nemyslím, ale na druhou stranu si myslím, že ať už pro United nebo pro Chelsea by to mohla být zajímavá volba. Vlastně ani nevím, jestli by ve finále vyšla, ale myslím si, že by to mohla být zajímavá volba primárně kvůli tomu, že hodně těch možností už je pryč. Takže já bych se mu, i když ho moc nemusím, tak já bych se mu třeba v United nebránil. No já si bohužel. Ale nejsem jeho extra velký fanoušek, ale nebránil bych se tomu. No a tak no.
Já si bohužel myslím, že když půjde pryč Pochettino, tak je to jasný, že přijde. To se bojím nejvíc. Že myslím, že přímým adeptom za Pochettina je teda jo, ze Zerby. Protože jediný trenér, s kterým, který jakože byl spojovaný, když prostě Pochettino jakože se prohrál nějaký zápasy nebo nějaký ty se staly, tak to je jediný trenér, který vlastně je volný z těch trenérů a ještě veřejně řekne, že by si chtěl, nebo ne, on to neřekl asi veřejně, ale začalo se teď objevovat, že by si chtěl zkusit novou jako challenge. Jo? Jakože já chápu, že prostě trénovat Brighton je dost nepříjemný v tom smyslu, že přišel o dva z nejlepších hráčů, vlastně o tři, protože Colville pro něj byl mega důležitý, Dunk je totálně bez formy, Kajseru mu odešel a Mitoma je vlastně taky furt zraněný, nebo velmi často. Což jsou... Ještě McAllister. Jo, McAllister. Takže to jsou čtyři hráči, který by byli minulou sezonu nejlepší. S Dunkem pět, ale to buď jsou zraněný, anebo nebo jsou pryč. Ale nelíbí se mi na tom jedna věc, že ještě nedávno dost arrogantně De Zerbi říkal, že nemá zájem o jiný kluby a že je v Brightonu spokojený a vlastně není to ani půl roku a začne se šířit, že chce jít pryč. To za mě, to se mi jako nelíbí moc. Jakože ví proč, prostě my víme, co je Brighton, tak on to musí vědět taky, že když tam přijde a najednou prostě chce utíkat někam, kde mu nebudou prodávat hráče, nevím, no. Mm-hmm. Pavlis, ty jako nějaký fanoušek zastánce De Zerbiho, vidíš jeho právě jako to číslo jedna a ak ano, takže prečo? Protože si myslíš, že to zbývající, by který máme jako momentálně, který je reálný. Tak. Či ho vidíš jako tu prostě prirodzenou náhradu za Pochettina, který teda, ak neurobí Evropu, tak má jí zvon. Řekl bych, že nemá moc jako silnou konkurenci, co si jako budeme, protože kdo je tam jako z těch jiných trenérů? Tam jako tak aktuálně jdou špekulace, že ten Hag by mohl opustit Manchester United, dokonce do Bayernu. Tak to rovnou můžou dát mě a dopadne to líp. Pavli se bavě domej. Jsi talentovaný. Ještě je furt varianta, že prostě někomu ukradneš trenéra, ale všichni takový ty zajímavý trenéři mají, mi přijde, že mají ve smlouvách nějaký opce na další dvě sezóny. Třeba ten Hennes ve Stuttgartu teď podepsal na dva další roky nebo něco takového. Takže... Půjdem pro Pepka. A víš co, proč by ty trenéři, stejně to bylo stejný s Alonzem, proč by jako... nebo tak toho chtěl týmy, který jsou lize mistrů, ale když si tam ten svůj tým dotáhnou, třeba Mota, že jo, jsem zvědavý, kam půjde. Jakože pro mě, jako pro trenéra, když si Stuttgart, Bologna a tyhle ty týmy dotáhnu do ligy mistrů, tak bych tu sezonu tam chtěl zkusit, jo. Ještě je ten novej formát, takže se ti nestane, že ti nalosujou špatnou skupinu, kdy prostě tam tě se seká City s Realem a tak dále, ale můžeš si vlastně pomocí těch 7 zápasů uhrát jak pěkný peníze, tak určitě i třeba si zahrát tu vyřazovací část. A jako pro mě, jako kdybych byl takovýhle trenér, tak bych v tom klubu, jako nemám důvod odcházet ze Stuttgartu, když si s ním zahraju Ligu mistrů. Že? Jasné. Takže si myslím, že to je jako nereálný pro kluby jako Chelsea momentálně, která bude ráda za Evropskou nebo konferenční ligu, aby tyhle ty trenéry uplatila nebo vykoupila prostě pryč. Jo, a jako schválně nevím, jestli je nějaký zajímavý trenér, který ho by mělo smysl koupit z klubů, který jsou třeba v půlce tabulky. Jo, jako typu prostě Thomas Frank, který vždycky, když nějaký lepší klub hledá trenéra, tak on se v tom mixu objevuje, nakonec se vlastně nikam nestěhuje nikdy, takže jako momentálně nevím o žádném takovýmhle trenérovi, který by byl zajímavý. Jako. Mě ještě teda napad v souvislosti s jinýma klubama Spalletti, ale ten má podepsanou smlouvu ještě v Itálii, podle mě navíc než euro, takže to je asi nereálně. Takhle si můžu dodat další dva takový jako mý oblíbence nebo favority, který sice nejsou tak reální, tak jeden je Semeno, ten Inzaghi z Interu a další je Thiago Motta. Mm-hmm. Tak Inzaghi teda ostává, to je jasné. No to asi jasný, jo. A Motta by měl jít do Juventusu, no, asi. A není to ještě dan, myslím. Jako, ještě není, ještě není, no. Ale Motta by byl velmi zajímavý. No.
Máš ho jako Pavlis bližšie načítaného, nasledovaného? To Motu nebo Inzaghiho? Motu, Motu. Hele, párkrát jsem sledoval Boloňu, myslím, že tak jako aspoň třikrát určitě, spíš nějak ku pěti zápasů. Mm-hmm. A velmi mě bavilo ten jeho build-up a obecně ta hra, že většinou fakt dominovali přes ty soupeře a málokrát se stalo, že by neodhadl nějak soupeře, že by ho vyloženě přehrál, protože Mota dokáže dělat takový jako malý úpravy, kdy vymění jednoho hráče za druhého. Je ten vlastně, ten build-up je jako dost jako plynulej, kdy si různí hráči točí na svých pozicích. Nikdo nemá přímo jako danou tu pozici. Z toho se občas, že Lukumi, což je takový jako velký tank, i když ho mám velmi rád, tak se dostával klidně do zálohy, což bylo občas tipný, ale zase to bylo kus prospěchu nějaký jináčí věci a tohle mě na Motovi právě hodně baví. Mm-hmm. Ale zase, já vím, že teraz Mota vystřelil, já těž jakože něco načítané mám, prostě úspěch Boloni neuvěřitelný a tak, ale Luky na druhé straně zase, jakože keď to čisto porovnáš, OK, já vím, že Deserbi Ligu majstrov neurobil, ale že nepríklad ten Mota taky vystřel do neznáma, keď už se tu špekuluje nad Deserbim. Nevím, no, přijde mi jako, že jasně, samozřejmě, že je těžší úspět v Premier League, než úspět v italské lize, to je jasný. Mm. Že by s tím Brightonem byl taky určitě vejš v sérii A, samozřejmě, ale nevím, no, přijde mi, že... V čem to je jiné, víš? No, je to... No, je to jenom jiný v tom, že jako dostal se prostě do té ligy mistrů, no, což je prostě z té Itálie jednodušší, takže asi zas tak moc jiný, jako to není. Maximálně v čem je to jiný, že má za sebou i jako velkou hráčskou kariéru, to znamená, že nějaký ten respekt by tam měl být jako na jiný úrovni. A tohle je asi jako jedno z těch hlavních plus a plus to, že já už ho mám taky v hlavě dlouho, kdy někdy řekl větu, že chce hrát bez brankáře nebo něco takového, když ještě trénoval v Paříži 19 nebo nějaký mladý. Yes. Tak já si ho od té doby prostě pamatuju a od té doby ho jako vnímám, no, takže on se tak jako hezky zapsal a zároveň to, že jsme ho měli za blázna, tak já jsem to i tehdy říkal, že já říkám, hele, buď to bude, že bude braný za úplnýho magora, a nebo to bude vizionář. Mm. No a ještě jeden vizionář se vyrábí teď v italském fotbalu. Je bývalá no. Legenda Chelsea. Se Fabregas? No, to on to komu normálně dotáhne do Serie A, tyvo. To je hustý. To jsem chtěl právě teďka zmínit, jakože Fabregas na příští rok jako nějaký wildcard manažer, to by bylo jako hrozně, jakože, no ne hrozně dobrý, bylo by to zajímavá možnost, protože jak nevěděl jsem, že se jako mohl hrát, ale slyšel jsem pár rozhovorů s Fabregasem a ty jeho nápady jsou jako za mě velmi rozumný a to pojetí jeho hry je na jedný z nejvyšší úrovni, podle mě. Jako no ale počkáte, on je v tom komu asistent iba? A on nemá jenom licenci, ne? Nebo? Myslím, že nemá licenci jenom, ale trénoval. Já myslel, že je normální trenér, jsou i ty videa, jak je tam všechny jebe v TT a trénuje, ne? Jakože... No, byl trenér určitě nějakou dobu, ale nevím, jak přesně dlouho. Podle mě mu vypršel licence jenom. No on nemá licenci, on ji nemá tu licenci vůbec. To podle mě nemůže stihnout, že ještě vůbec? Nedávno hrál, že jo? Ne. Nebo takhle může, to by si musel dělat, ale při hraní. Já myslím, že se někde psalo, že kdyby postoupil, tak nemůže být na lavičce, že tam furt píšou někoho jiného, ale jako nevím teda, no. Já myslím, že je hlavní. Furt. No, neukazuje pro něm, jako, že na 2.25 spíš, jako, než teďka vůbec to zvažovat. Ne, to já myslím, jako, že do budoucna, že se vždycky v té Itálii někdo objeví takovýhle zajímavý. Mm-hmm. No a máme nějakých 44-45 minut, tak možno môžeme ísť na nejakých hráčov. My si samozrejme potom ten káder ešte bližšie urobíme nejako na Hero, nejaký prierez. Ľubo, ako si ty spokojný? Máme tu nejaký rok, rok a pol, odkedy sa vlastne urobila tá extrémna prestavba. Tak ako si spokojný ty s aktuálnou kvalitou kádru vo všeobecnosti? No tak to je proste... Se to vždycky hrozně blbě hodnotí, protože to, jak jsi říkal, že pokaždý ten podcast natáčíme v nějaké fázi. Nějaký fázi a bohužel celá ta sezóna jakoby je taková, že to je nahoru a dolů. Jo? Ale kdybych měl říct
Pak tady jsou hráči, kteří skoro nehráli, takže vlastně těžko říct, jestli se dá s nima být spokojený nebo ne, protože Kunku prostě nehrál a Viu jsme vlastně viděli 25 minut, že jo. Colville hodně zraněný a tak ten, to je jakoby náš, takže když to vezmu z těch nových hráčů, tak zase třeba Sanchez ze začátku spokojenost, potom začal dělat chyby, teď jsme ho 3 měsíce neviděli, píšou mu tam furt nemoc, takže nevím, jestli nechytil nějakou kapavku někde nebo co, ale no, nevím, těžko říct. Zase, já jsem měl takový nervy na Badiši, ale jo, a teď on poslední zápasy zase hraje prostě nejlíp vzadu, takže já vlastně jako těžko hodnotit, ale myslím si, že určitě by měl přijít nějaký stoper, nemyslím si, že když bude minus Silva, že jako složení Disasi, Badiašil je jako dost kvalitní, když prostě třeba Colville nehraje. Myslím si, že by měl přijít levej back další a ideálně nevím, asi bych se rozloučil s Chilwellem, protože Kukurele podle mě neprodejnej. Když mám Chilwella rád, tak někdo to odníst musí. Asi to vypadá, že se rozloučíme s Gallagherem, který má životní sezónu a asi je to hráč, který by se hodil každému týmu, bohužel je to čistý profit, takže asi odejde. Kdo mě teda zklamal velmi je Mudryk, dokonce tady sedím v jeho dresu. O toho jsem čekal tuhle sezónu, aspoň něco, jako třeba teď poslední měsíc předvádí Madueke, bohužel Mudryk není schopnej, kromě pár záblesků v některých zápasech dostat té svojí cenovky a bohužel si myslím, že na to nemá v hlavě, protože jako stojím si za tím, že fotbalista to potenciálem a co je vidět, občas může být velmi dobrý, výborný, ale nějak mi přijde, že na to jako nemá hlavu. Takže tak a musím osobně říct, že jsem zklamaný hodně ze Sterlinga letošní sezónu, i když nemá úplně tak špatný čísla, ale na to, že vlastně je to jeden z těch nejstarších a ten seniorský hráč, tak v některých situacích se zachoval čistě jenom pro svůj prospěch a to prostě je to poslední, co jako klub v situaci, jako je teď Chelsea, potřebuje, takže z toho jsem zklamaný. A jako objektivně jsem zklamaný i z Enza, protože když přišel, tak to byl náš nejlepší hráč ve spoustě zápasech. Letos přidal, nebo nejsem úplně zklamaný, přidal samozřejmě čísla do statistik, nějaký góly, konečně asistence, ale bohužel to prostě zranění půlroční, ta kýla, to je jako fakt strašný zranění za mě na to s tím furt hrát, takže ho to asi určitě hodně limitovalo, ale bylo to některý zápasy bohužel jako dost vidět, že to jako nezvládá, takže z tohohle, z těch jeho nevyrovnaných výkonů jsem taky trošku takový zklamaný, no, že od toho jsem možná čekal, že letos se o něm bude mluvit, jako že byl nejlepší jeden z Premier League a to se jako neděje. Mm-hmm. Luky, Ľubo to vymenoval dosť veľa hráčov, takých, väčšina z nich teda sú to nejaké tie nové posily, či už teda z pred roka a pol, alebo vlastne v rámci tejto sezóny. Niekde pozitívny, dosť často taký, že neviem, ako na hojdačke, sklamanie a tak ďalej. Tak ako ty vo všeobecnosti hodnotíš? My to už raz robili, ale predsa len sezóna už končí, máme za sebou nejaký... Koľko to už bude? To sú 2 roky, odkedy to prevzal Bailey? Druhý rok, no. 2 to budou. No, 2 roky. Tak ani v květnu, no. No, 2 roky. S tým, že vlastne, OK, tak ešte to prvý, ten prvý prestupák, tam boli všetci tí Koulibalyovia a takéto prestupy, že možno to ešte nebola taká táto Chelsea, ktorú vidíme teraz, ale ako vlastne hodnotiť tento káder, ktorý vlastne on vybudoval tie 2 roky? Vidíš tam nějaké nedostatky a koľko ich tam je? Já bych jenom, ještě bych tomu jenom dodal, k tomu budování kádru, že teď má být poslední přestupák, kdy se má utrácet, kdy i jakože majitelé napumpují další peníze do toho, proto se asi budou prodávat jako mladí a odchovanci a pak by se to mělo v uvozovkách uzavřít a mělo by se to jenom jako doplňovat, kdyby bylo potřeba, takže to asi není úplně
konečná tvář toho týmu. Otázka je, jestli v létě přijde třeba nějaká zkušenost, anebo prostě další U23. A vlastně rozšíře jenom ten prostě nejmladší tým vlastně skoro v Evropě, když by nehrál Silva. Mm-hmm. Luky Kluky, na to můžeš nějak nadviazať? Že jako to hodnotíš a možno nějaká ta vyhliadka, že čo by malo prísť? Jo, jo, tak peniaze. Jasný. Hele, pokud se budeme bavit o tom v momentě, kdy to převzal versus bychom se tehdy podívali do budoucnosti, tak bychom řekli, že kdyby to takhle vypadalo, tak je to absolutní tragédie. Jakože samozřejmě ty očekávání se změnily po minulý sezóně, kdy jako to bylo šílený, tak se očekávání změnily a už vlastně i to, že se tady bojuje o 7., 6. místo, je vlastně jako akceptovatelný. Neříkám, že jsou z toho kluci rádi, ale je to akceptovatelný. Což předtím, než to Bély převzal, by bylo absolutně neakceptovatelný. A, takže určitě to jako není pozitivní za mě jako z pohledu Chelsea jako fotbalového klubu vlastně jako v žádném ohledu. Když si budeme brát očekávání, když přišel, versus realita, která je teď. Samozřejmě jako víš, že máš nějaký fáze, máš nějaký období, takže ono se do toho může dostat a za rok můžeme mluvit úplně jinak, protože tomu týmu může přijít útočník, může přijít stoper a může to vypadat úplně jinak. Je tam přijde jeden výborný stoper, který bude řídit obranu, přijde ti jeden výborný útočník, který ti dá 25 gólů v lize. Jsi vyřešený. A žádný problémy neřešíme a Chelsea je třetí příští rok, chápeš? Takže je to takový, že teďka momentálně, když to hodnotím jako k dnešnímu dni, tak tam je to samozřejmě jako velmi negativní, protože nechceš investovat takovýhle obrovský peníze a mít takhle špatný výsledky. To... A asi ještě stále je veľa, by som povedal, že medzier alebo nevyriešených postov asi, nie? No jasně, a furt po těch hrozně moc penězích nemáš útočníka. Tvůj nejlepší stoper je odchovanec. Jo. Nemáš levýho beka. Víš, jakože... No, těch věcí je tam prostě moc. Nemáš prakticky, dobrý, tak Palmer, ale nemáš jako kromě Palmera druhý křídlo, a to ještě Palmer jako lepší podle mě z prostředka. Ale... To není ani omylem. Ne. Ale, no... To je jedno, ale jakože... Že prostě víš, že máš tam hrozně moc takovýchhle nevyřešených věcí, takže už když dáš toho Palmera doprava, jak říkali kluci, tak furt jako nalevo prostě nemáš jako vlastně nikoho, koho bys tam chtěl hrát. Mm-hmm. No jakože pruser je v tom, že vlastně není levý křídlo žádný, na který se dá spolehnout, což by se dalo vyřešit Jacksonem, který zleva hraje dost dobře. Vlastně přicházel spíš jako na půl křídlo, na půl útočník, ale samozřejmě musí ti přijít hroťák, že jo. S těma levýma bekama je to těžký, protože Chilwell ještě nedávno byl za mě jako výborný, ale spíš wingback a Cucurella, když se mu třeba nejde takhle místo, tak je to v klidu, ale prostě zase se bavíme o tom, že asi by se směl zbavit hráče, který je furt zraněný, což prostě Chilwell bohužel jako je. A mě to jakoby těch peněz bylo opravdu hodně a prostě snažil se, nebo takhle, chtěl, tehdy se ještě Abramovič to snažil ten útok vyřešit Lukakuem, což by asi bylo dobrý řešení, kdyby se prostě ten Vocas nerozhodnul, že bude Jouda. A my to budeme, že se stále vrací v letě. No jasně, ale tak to jakože... Já vím, já len podjebujem. No, ale prostě jako... To by byl chtěl z ní lepší útočník, že jo? No, těžko říct, asi jo. Určitě jo. Tak nevím, jako za mě 13+5 Jacksona je dobrý, vole, takže myslím si, že Lukaku by dal maximálně to stejný příští sezónu, ale určitě je to víc útočník než Jackson, to jako jednoznačně, akorát já už ho prostě mám jako všedí, že jo. Jasně. No, takže jenom co jsem chtěl říct, že těch peněz bylo opravdu hodně a prostě i tak jsou místa, které jako nejsou zaplněný, i když jako nedá se samozřejmě vyměnit celý tým úplně, jakože prostě třeba zrovna ty krajní beci za mě byly dobrý a Gusto je jako to přestup, ale těžký, když prostě máš ty hráče furt jako mimo. No. Mhm. Pavlis, ako ty hodnotíš to, čo sa vlastne dialo v Chelsea?
kam ste dospeli, kde sa nachádzate. A kľudne ešte potom, chlapci, môžete vlastne ako povedať, že ktorý hráč vás z tých všetkých nejako najviac akože sklamal alebo najviac prekvapil. Pavli, sa kľudne poď do toho kádra, ako to ty hodnotíš. Kľudne tak vo všeobecnosti môžeš, nemusíš jednotlivé mená, ale tak akože obrana, záloha a tak celkovo ako to vidíš, vnímaš. Tak ve všeobecnosti bych to zmínil tak, že jsme podle mě najali špatný lidi na budování toho kádru. Kdy tam přišel Winston Lee z Brightonu a Stewart z Monaka, který jsou samozřejmě... A tak nemyslíš, že chválili dost, ne? Akože nemyslíš, no, by konkrétně, ale takhle, jakože klub ale, celkovo. Takhle dopovím to, že oni jsou výborní v hledání talentů. Prostě Jackson je styl, Palmer je styl a tak dále. Barjašil je podle mě skvělý nákup furt, i když tu mimo neformu těch 10 zápasů, který tam měl, ale obecně oběru jako skvělý nákup. Gusto je skvělý, jo, ty hledání talentů v těch svých regionech, který znajte, je výborný. Ale na skladbu toho týmu, tak to byla absolutní tragédie, jakože strašná. Prostě zapomnělo se na nějaký zkušenosti, zapomnělo se na hroťáka, zapomnělo se na hrozně moc důležitých pozic, zapomnělo se na výšku v kádru, kdy my jsme museli prostě hrát Colvilla na levém backovi, protože jakmile by tam hrál třeba Mácen, tak u nás vyhrou hlavičkový souboj maximálně dva stopeři, protože Enzo pomalu nevyskočí, Mudryk, nebo všechny křídla jsou miniaturní a i ty pravý back Gusto taky jako nic nevyhraje, takže my bychom na standardky dostali hrozný válec. A s tímhletím, když se to všechno vkupí, tak prostě máme to, že potřebujeme koupit stále minimálně, no minimálně řekl bych tak 3 pozice. A k tomu samozřejmě ještě prodej Luise Halla, který je stále hrozně ozborý, protože to je neuvěřitelný talent. To je jeden z nejlepších talentů na levýho beka na celém světě. I když Newcastle nehraje, tak co jsem viděl v Chelsea minulý rok, byl absolutně neskutečný. A to, co hraje teďka Kukurela, tak v tom by Hall jako se vyžíval. Pro on je ten... Ako myslíš, že je invertovaný pozicí? Ano, on je bývalý záložník, který se vlastně dokonce možná až jako v Ačku prosadil na Bekovi. A to, co by tam vyváděl, tak by to bylo, řekl bych už teďka několikrát, nebo ne několikrát lepší než Kukurela, bylo by to lepší než Kukurela, proti kterému mám takovou jakože menší osypku, protože... Nemám ho prostě rád kvůli více věcem, ale to je asi na další povídání, který můžeme možná potom rozebrat. Ale zpátky k tomu stavbě kádru, chybělo tam hrozně moc těch důležitých pozic, které jsme prostě potřebovali, těch základů při stavení kádru. A bylo to vidět, že taky to nestavěl jeden trenér. Takže teďka, když se bavíme o nějakém systému, třeba, že jak budeme chtít hrát do budoucna, tak se tam najde nějaký nový háček, který prostě se nepromyslel. A furt je takový, že najdeš novou cestu, ale zároveň najdeš novou jako zátarasu, proč to neudělat. Takže je to v takový menší svátek a po miliardě utracený, i když nám půl miliarda prakticky nehrála 50% zápasů, tak je to prostě podprůměrný to, co jsme z toho vytěžili za tu dobu. A je to podle mě určitě na ty dva lidi, co vedou ty transfery a obecně na vedení nad nima, že tam nedosadili nějakou hlavní ruku typu Edwards, který je říká v Liverpoolu, který by byl podle mě skvělý na tohle přestavbu kádru, i když samozřejmě ho nechtěl, ale beru jako příklad. A obecně. Takže tuhle skladru kádru beru spíš jako neúspěch, který ale samozřejmě do budoucna může být samozřejmě úspěšný, ale to období toho utrpení, jakože je tak velký, že stále bych to bral jako neúspěch, když budem za nějakou dobu v pohodě, bych řekl. Luky, my jsme tak dost často porovnávali, že kto kde bude, se nachází o 2 roky. Ty 2 roky jsou už, dá se povedať, tu, před dvermi. Newcastle alebo Chelsea? Jak to myslíš, tu otázku teďka? Ako projektovo. Rovnaké období skoro, investované nějaké peníze, samozřejmě Newcastle menej, ale zase išli úplně... extrémně míň. Extrémně míň a išli vlastně... Šplhali se vlastně zo záchrany v této sezóně. OK, vyzeralo to jeden čas na dost velký prepadák, ale myslím si, že sezónu nakonec můžu urobiť doslušnou a navyše ještě bych povedal, že ten los hrá v ich prospech.
Nehovorím teda, že obehnú Tottenham, ale je veľká šanca, že skončí šiestý. Fakt brutálny comeback po tých zraniach, ktoré mali. Tak tvoje nejaké porovnávanie, že týchto, že kto to nakoniec pre teba zatiaľ lepšie uhráva? Tak jako pokud porovnáš Newcastle a Chelsea, tak to je podle mě teda naprosto jednoznačný, jakož Newcastle. Tam ani nevidím, jako víš, že, nějak, že bys to měl nějak extra jako srovnávat, tak jakoby jednak ty ambice těch klubů jsou absolutně rozdílný. Co se týče utracených peněz, tak to jsou absolutně rozdílné částky. A i letos, kdy hráli Ligu mistrů, plus měli brutálně moc zranění a neměli na to uspůsobený kádr. Jasný, Chelsea taky měla zranění, ale oni tam mají, víš co, 115 hráčů a když se jim 63 zraní, jak furt jich tam mají ještě 50. No my máme méně hráčů než Newcastle, jo? Jenom bych chtěl říct. No tak reálně... Teďka jsme valem nedali 11 koní. No. Dobrý, ale jakoby po hráčů, kolik jste použili, tak myslíš, že jste jich použili jako méně jak Newcastle? A když nebudu brát to, že Newcastle tam musel použít teď nějaký... Máme normální soupisku, kámo, 25 hráčů. Já nevím, jako měli jsme loni 35, ale no. To kde se bere argument, že máme tolik hráčů, kámo, teď už ho nemáme. No tak oproti Newcastle teda podle mě jo, nebo jako já v Newcastle beru, že je tam třeba 16-17 hráčů, který jakoby chceš používat. Víš, ale že tam ale potom nemáš jako ty hráče. Jestli můžu přečíst lavičku proti Spurs, který jsme jaka měli, tak tam byl Achapong, Pettinelli, Kasadej, Castellin, Washington, Dyer, Sturge, Taurianen a Tyrick George. No, tak má, jak, znáte, no jasně, jako. Tak neznám samozřejmě, ale tak jako máš teďka prostě zranění, víš co? Jakože chápu, ale oproti Newcastle teda máte, tomu, aspoň z mýho pohledu, teda určitě širší kádr než Newcastle a navíc s tím, že vy jste ani nehráli Evropu versus Newcastle hrál Ligu mistrů. Podle mě je to teda jako extrémně velký rozdíl. I tady v tom, že protože Newcastle by ten jejich kádr úplně v pohodě stačil, ale jenom na Ligu, ne na Ligu mistrů. No to jo. A to bylo jakoby, víš, takže jako vymlouvat se na zranění, ty vole, jakože víš, oproti Newcastle, který ještě hrál Ligu mistrů a ještě jako mají úplně jiný rozpočet, tak podle mě jakože, já jako fanoušek United se prostě nevymlouvám na zranění, za mě to prostě není důvod, proč jsme špatní, to prostě není kvůli zraněním. A no ale takže jenom velká bych ti tam odpověděl ještě, tak je to nebo takhle, tak určitě je na tom líp Newcastle, když si řekneš za ty poslední dva roky. A podle mě jako naprosto jednoznačně, víš, tak minulý rok dali Ligu mistrů a letos i přesto, že vlastně poprvé měli zkušenost s tím, že hráli Ligu mistrů a zároveň na to vůbec nebyli připravení prostě kádrově. To jsem viděl, že těch hráčů prostě fakt mají málo, že se jim tam zraní tři hráči, už tam pomalu nemá kdo hrát, že jo, nebo nemají koho tam jako poslat. A některý ty hráči byli zraněni jako i dlouhodobě, takže určitě jako oni, ale otázka zase, jak víš, jak na to navážou prostě, je to všechno jenom o tom, jak na to dokážeš navázat, protože jestli se z toho poučí a budou mít širší kádr Newcastle, tak OK, víš, tak... No jako kámo, já nevím, jako k něčemu bylo. Já se tady dívám a Newcastle má na každou pozici tři hráče, kromě útočníků. A to asi hodnotíme skoro tak kvalitativně, no. Že... No asi... jasný, ale záleží, jako víš, že koho tam máš, a teďka před sobou nemám jako tu soupisku, ale beru to tak, že minulý rok prakticky si tu obranu ani neměnil. To hráli furt ty čtyři stejný. Víš, jako že oni to prostě neměnili, oni hráli furt s tím stejným a fungovalo jim to. Ale ty nemůžeš takhle hrát i v Lize mistrů. Ale výrazně posílili do obrany, jakože za nějakých 70 milionů. Minimálně aspoň teda. Aha, a kdo tam přišel? Livramento? No, Hol náš. A Hol, to je... A jako víš co? To je čtyři... Kamo Hol, Hol prostě nehrál. Kamo hráli si furt, že jo, Barna, než se jim skurvil, no. Jako to je... Aha. A jakože takhle, já to chápu, jakože my máme určitě, řekl bych, prostě víc těch postů, nebo možná víc, nebo tak, myslím si, že máme stejně hráčů jako Newcastle, jako na počet, ale... Kvalitou, ale zase víš co, tak jakou máme my kvalitu, jakože oni tam dají Murphyho a my tam prostě jsme dali Madueko, který jako vlastně vypadal úplně strašně, takže za mě to jsou jako stejný hráči, víš co. Jakože já si nemyslím, že kámo, ta naše lavička je o moc horší, než jako lavička Newcastle, že jo. No. Tak ale tam je asi rozdíl v tom, že ty vaši hráči prostě stáli raketu, no. No, tak spíš jich jako přišlo hodně, že jo, tam
je prostě Newcastle ublížil třeba Tonali, který prostě vlastně celý rok je mínus a v té záloze to jako lepili třeba, ale zrovna tím Mileym, který byl jako dobrý, ale tam jakože Newcastle na tom určitě líp, tak hráli Ligu mistrů, teď skončí před náma, jako ta jejich... Já doufám, že ne. No, ta jejich soupiska někdy byla, nebo jako byla, vlastně musel chytat Ikarius chvíli, že jo, jo, tož prostě se ti zraní oba dva golmani, teď tady koukám, že mají zraněný tři stopery, Botman vlastně toho taky moc neodehrál, ale tam je důležitý, že oni nějak musí dost prodávat, nebo že se říkalo se, že oni kvůli FFP budou muset střelit nějaký hráče. Minimálně je to jedno velký jméno, no, myslím. No, což je jakoby další věc, že, ale možná mi taky, protože vlastně dalo by se říct, že Gallagher tuhle sezonu je taky jako jeden z nejlepších hráčů, takže velký hráč teď pro Chelsea a taky půjde ven, takže jsou na to asi oba dva týmy dost jako podobně, co se tohohle týká. Otázka je, že prostě Newcastle, když prodá Isaaca, tak co za to sežene, že jo, například. No jasně, tak jako dlouhodobě by byl velký fail, kdyby Chelsea nebyla před Newcastlem, jakože to prostě jako musí být, že jo. A, ale když se budeme bavit o těchto jako dvou letech, tak, tak Newcastle bude určitě jako dál, no. Ale prostě pro tyhle týmy to bude extrémně těžký se tam dostat, protože víš co, oni musí někoho prodat kvůli fair play, ale oni ani zdaleka neutratili tolik peněz, co Chelsea, že jo, že tomu se ani jako nepřiblížili, ale prostě oni nebudou mít takovýhle příjmy a než si vybudeš ty příjmy, to prostě trvá hrozně dlouho. Jo, to určitě. Ale dřív prostě u Chelsea a u City to nevadilo, protože teď nebyla finanční fair play, takže oni mohli nakupovat, jak chtěli, že jo? A v době, kdy už se řeší finanční fair play, tak už to vlastně nepotřebujou, protože už jsou na úrovni těch top klubů, že jo? Hmm. Takže to pro Newcastle to bude extrémně, jako extrémně složitý. No a ono, víš co, ale tam je ta druhá věc, že my máme jakoby nejvíc prostě prodejů v Evropě a... Jakoby náš transfer rekord je jenom o 90 mega míň než Newcastle. Jo? A ty, jakoby ty peníze, které vygenerujeme tohle léto, doufejme, prostě to pokryjou docela v pohodě a otázka je, co prodá jakoby Newcastle. Že jo? Jo, tak samozřejmě střelí asi Guimaraeše, ale jako ty nepřivedeš podle mě hráče za poloviční peníze a stejně kvalitního, jako je Guimaraes. To těžko, no. Ale to je jenom jako, že to nebylo, o čem jsme se bavili, takže jednoznačně za ty poslední dva roky jako Newcastle určitě to udělal líp. Dobrá, aby jsme to, Lubo, nějako uzavřeli, tak nějaký hráč, který prostě, no, můžem, tak můžeme podat, nejlepší, ten, který nejvíc překvapil a nejvíc zklamal. Jako tuhle sezónu, jo? Jo. Tak nejlepší, tak Palmer, to je jasný. Nejvíc překvapil asi Gusto, bych řekl, protože o něm se říkalo, že neumí bránit a týpek, jakože si nepamatuju, že by ho někdo přešel. Jako fakt super za ty peníze, určitě. A nejvíc zklamal... Těžko říct. Enzo. Jo, Enzo mě za stolik nesklamal, jako... Já vím, já jsem trošku... Dneska má Sterling docela, musím říct, protože od Mudrika jsem za stolik nečekal a Sterling, jakože je to Sterling, takže to není hráč, který ti sám udělá zápas, ale čekal jsem prostě tu sezonu už lepší hodně. Pavlis, nejlepší, největší zklamání a největší překvapení? Nejlepší, to se asi shodneme všichni, že Cole, tam jako to je bez pochyby, bez něj bychom byli jako stejně jak minule. Největší překvapení. Já se jako asi nebudu snažit vytahovat to, co Lubo, ať jako nejsme na tom podobně, ale zároveň nějak úplně hele, řekl bych klidně, že Petrovič, protože nečekalo se určitě, že odehraje takovýhle počet zápasů a jeho kvalita byla absolutně jako neznámá. Přišel z Ameriky a prostě no, nevíš. A odchytal podle mě na jeho věk i na jeho cenovku, na jeho očekávání dosolidně. Když samozřejmě asi na to nemá být dlouhodobě nějaká jednička, tak podle mě největší překvapení byl Petrovič a největší zklamání chtěl jsem říct povím nějaký Rahim, protože se nějak čekalo, že to bude tahat teďka ten útok, nebo tahat, bude minimálně trochu lepší než minule, ale zrovna jsem nedávno viděl statistiku, možná před pár hodinama dokonce, že
poslední gol dal snad naposledy v únoru a poslední základ měl v březnu. Ale to si, myslím, že je v březnu. No. Takže Sterling tam jako bude patřit mezi ty největší zklamání. A pak samozřejmě podle mě jako Mudryk, který se posunul z těch mladých talentů asi jako nejmíň. Protože Madueke se posunul poslední zápasy o dost a tak dále a tak dále. A Mudryk furt tak jako stagnuje na tom, že má žáblesky toho, že vypadá jak Prime Neymar občas. A pak ti borec nakouří do rovýho praporku každou druhou střelu. A dobrý jsou ty videa, jak lidi postujou, že i Salah takhle trefoval občas praporek a v Chelsea dokonce. A potom teda za 5 let se naučil hrát fotbal a přišel jako bůh do Liverpoolu. No. Tak doufám, že za 5 let se to stane, vole, taky. Ale to je fakt šílený u toho Modrika ty střely. Já pokaždý, co vidím, že on střelí z vápna, tak to je jak ruleta, tak v okruhu jako 100 metrů čtvereční, kam to poletí. A proto říkám, že to je o té hlavě, protože pokaždý, když jsou nějaký videa, tak ty hráči třeba říkají, kdo má nejlepší střelu, kdo je nejlepší na tréninku, kdo je nejlepší technik. A vždycky to řeknou na Mudryka. A minimálně 3/4 z nich prostě. A on pak v tom zápase vypadá, že by potřeboval hrát na 4 branky na sobě. Takže to je prostě... Mudrykův problém bude 100% v hlavě. No. Ty nohy má jako výborný. Tam prostě, ale i ta Ukrajina tam podle mě hraje dost, kdy tam není tak jako dobrý, řeknu, coaching jako v Británii, kdy ono vede vidět, že on je i labilní jako směrem do obrany, co má dělat, jaký prostě zmatený, no tak, neví si naběhnout za obranu a tak dále. Já bych to podal tak, jako že vůbec neví, co má dělat, ne, že, jako, že ani nebrání, se ani nepokouší. No vlastně, on je tam prostě jak zmatený, že pokusí se, že hele, balon běžím a to je taky všechno. No. Což... Jako pak je prostě těžký, že lidi nadávají Kukurelovi nebo tak, když týpek tam má většině dva hráče, že jo. To je prostě, třeba to bylo přesně proti Arsenálu, kdy jako Mudryk tam přijel jak Shinkansen a buď někoho sestřelil, nebo tam vůbec nebyl, no to je těžký. No, o jednotlivých hráčů se ještě budeme bavit na Hero Hero, ale nedá mi tak nakonec povedať, že chcete počuť našu lavičku v zápase s Crystal Palace? Bindir, Heaton, Amas, Jackson, Oguneye, Amat, Amrabat, Collier a Wheatley. Zkušená. Amrabat výborný. Levej back. Stopery Evans, Casemiro. Tak to jo. To je tam Mateta je tam vyšikanuje těžce asi. Počkej, to je teďka vlastně to Palace, co? Yes. A to je ústý, že nejlíp hodnocený hráč z United je Onana, ty vole. Najlepší. Ty vole. A druhý Kasemir. To ona nám je potvrdilo. Mně se páči, jak se Luky k tomu nevyjadruje. K čemu? K tej zastávě, čo jsem kvěděl. Týmu. protože ještě mi tady furt nevyskočila na Live Sportu, takže jsem ji ani jako neviděl, ale tak jak já jsem počítal s tím, že na stoperu bude jako něco takového, takže jako to není asi ani žádná novinka. Já len, lebo tu chlapci, víš, tak to stěžovali na zranění, víš. No a jako podle mě prostě tyto výmluvy na zranění, já to absolutně nenávidím. Tyhle. Já to vidím u Ten Haga, co se furt vymluvá na zranění, přitom to je úplně jedno, kdo tam hraje. A mě to je úplně jedno, jakože... Ale to prostě, víš, že u těch klíčových hráčů souhlasím. Hráči jako je Rhys James, Chilwell, jo. Ale to nemůže být pro tebe překvapení, protože oni jsou zranění od té doby, co začali hrát fotbal. Takže to jako není nic novýho, že jako překvapení. Ale máš jináč jména. Prosím? Že máš jináč jména, jako Kunku Lávia, který, ne, že by v životě nebyl předtím zranění. Nechápu, ale jakože, prostě víš co, to jsou, dobře, Nkunku yes, ale jakože ty ostatní hráči, tak všechno jsou to jako nahraditelní hráči, stejně jako v United, prostě, jestli máš zraněnýho, prostě, já nevím, Eriksena, jasně blbý, bylo by lepší, by byl zdravej, ale reálně to nemá jako, nezmění se ti kvůli tomu. No, ale prostě, tak že nedokážeš někoho přehrát. Zase, víš, jakože, ale... A i my jsme těch hráčů měli hodně zraněných, ale pro mě to absolutně jako není výmluva, protože i když byli všichni zdraví, to bylo hrozný. Takže já jsem úplně, když vidím vždycky, když je, něco jiného by bylo, že prostě máš jedinýho útočníka a prostě kdyby tehdy v Tottenhamu se zranil Kane. Jo, tak OK, tak to jako beru, protože je to fakt top hráč a je to fakt ten, na kom to jako stojí. Ale a v Chelsea proto beru toho Nkunkua.
protože to byla naše výmluva celý podzim, no. No, ale jakože u ní reálně jako věřím tomu, že on fakt jako může být dobrý, ale že fakt může být mega jako produktivní. Ale ty ostatní hráči, víš, že jestli tam hraje jeden nebo druhý, za mě to je ve finále jedno, protože ani Chelsea, ani United nemají ustálenou sestavu. I kdyby všichni hráči byli zdraví, ani jeden z těch dvou trenérů vlastně ani neví, koho chce hrát. Jenom si oba dva stěžují na to, že mají furt někoho zraněnýho. Jo. To bylo všechno, Vlko. Dobře, já jsem chcel ještě něco dodáš, alebo nedodáš. Ne. Já jsem si tak hlavě skladal tu zostavu. Ne, tak já tam vlastně vidím, víš co, toho ten Naga vždycky, on něco se zraněním, říkám, prostě stejně tam furt hraješ ty stejný hráči, víš co. A je to úplně... Jo, ale tak třeba Show s Lisandrem jako je nepříjemný, že jsou celou sezónu taky v hajzlu, že? To je stejný jak my. Prostě. No, jakože úplně souhlasím a pro nás je Lisandro extrémně klíčový hráč. Pro mě jako je top 3 nejdůležitější hráč našeho týmu Lisandro. Takže u něj jako u jediného to zranění prostě beru. Ale jinak tam máš prostě ví, že si zraní Antony, že to je výhra, to nemá žádná ztráta. To je posilnění. To, že je zraněný Martial, co je to za výmluvu, to je jediný štěstí, že ten borec nehraje, ty vole. To je jediná smůle, že se nezranil Rashford, že jsou sezónu zdravý, že jo. Takže jako to absolutně, jako to jsou tyhle, to přesně ti tam vyjmenuje 58 zranění, přitom 43 z nich byly, že byl někdo na 3 dny zraněný, protože ty vole měl rýmu. A pak víš, že někdo si tady zraní na 4 dny, chybí jeden zápas a už tam máš, že je to 63. zranění, že jo. Přitom prostě to, že se ti zraní Evans, by tě vůbec neměl zajímat, protože ten týpek má být maximálně jako pomocník v kabině, že jo. Jak Daniel Alves. No, maskot. Takže jako nejhorší na tom je, že je i v 50 tam nejlepší obránce. Už je druhá to je pravda. Věc. To už je druhá věc. Dobré, pojďme teda na Hero Hero, kde budeme ten kádr ještě nějak hodnotit. Jsou tam nějaké připravené nějaké doplňující otázky, ale celkovo to bude poněte teda v štádiu Kybersel. Ale budeme se nějak pýtat na budoucnost, hodnotení hráčů a tak dále a tak dále. Luky, poslední otázka. Bude Evropa pre Chelsea? Či už teda cez tu pomoc, že nevyhráme FA Cup mimo Manchester United, alebo cez priamu kvalifikáciu. Já doufám, že bude Evropa pro United a pro Chelsea. Dobré. Krásná odpověď. A jenom aby... Souhlasím s tím. No, já to jakože fakt, tak máme s Vlkem sásku, že Chelsea musí skončit před Newcastlem, že jo? Takže jako já, jako nikdo moc nefandí Chelsea momentálně víc než já. Nebo budete podle těba v Evropě? Já si myslím, že jo. Věřím tomu teď, že jo. A cez koho? Cez Newcastle? Jsem, tyjo, nebo no, tak já jsem zřejmě přes United jenom. Alebo cez ten Manchester City. Ale když by remizoval Newcastle z United a my bychom všechno vyhráli, tak bychom možná šli před Newcastle. Ale to je jako velký sousto. Takže... ale myslím si, že z United se dostaneme. Ty to tam mají nepříjemný teď, kluci. Tak by to máme nepříjemně celou sezónu. Ale o tom byste věděli rozprávat. Yes. A i vy, Pavlis, Evropa bude, nebude? Já potřebuji svoje Jordan věc, takže potřebuji Evropu. Ale ne, reálně si myslím, že před United se dostaneme jako poměrně na pohodu. Pre United má jako tragický los, tam má Arsenal, Newcastle. Já len dodám, že pred United vám stačit nemusí, keďže my ten FK budeme vyhrať. Jasně no. No tak s Kasemirem na stoperu, tak uvidíme. Ještě, no. Dobrý. Tak nebo ještě, ne. Ne. Já jsem chtěl říct, že vy budete šestý a vyhráte fake up, ale to nevím, jestli vůbec je možný matematicky. Jako vyhráte fake up nebo být šestý? Ne, jakože když budete šestý a vyhráte fake up, tak se posunuje Evropa nebo ne? Jakože konferenční. No. Protože jdete do Evropské ligy, ale máte místo na konferenční, že jo? Asi ne, že jo? To by se málo... Nebo mělo? Já právě nevím, ty vole, vždycky, kámo, se to někdy posune, někdy ne, to je... Ještě jednou, zeptej se na to, ještě jednou. Když budete šestý, tak to je Aha. konferenční liga, jo? Ale když Aha. vyhráte FA Cup, tak jdete do Evropský, a takže jestli sedmý tým jde do konferenčky. Mělo by to tak být. Jo, tady... Aha, mělo by to tak být, že se nejde do té konferenčky, ale záleží ještě na koeficientu a tak, ale mělo by to tak být, no, že pátý, šestý
Jo. Evropská liga a sedmý ta konferenční. No nebře, někdo... Nebo nemůže tam jesenka do konferenční ligy. Ale někdo musí do konferenční ligy přece, ne? Nebo nemusí? No právě. No, co tam, to nevím. Jak to so... Ale tam je to hrozně zmatený, tady tohle posouvání. Já si vždycky myslel, že... Já si vždycky myslel, že je to jako, že se něco posune, ono se nakonec nic neposunulo, víš co? Nemusí, aj chlapci píšu na Discordě, že musí někdo jít. No musí, nemůže no. Zaniknout na musí. Městěnka. No kdyby jsme byli osmí, když budeme osmí, tak jsme v píči. Ale když budeme sedmí, no je ty čestý a vyhrajete FA Cup, tak bychom měli do konferenční ligy, podle mě. Ako máte velkou šancu jít do Evropy, přiznám se. Jo, jo, jo. A my to City prostě prejedeme. No. Ideálně samozřejmě, jo, nemusíme tady to vypočítávat. Jo. Dobré, no. Luky, zavíraj. Ty Jordan jeden. Yes, díky klukům, že dorazili. Děkujeme Chelsea předem, že skončí v tabulce před Newcastlem a my jdeme na Hero Hero, kde samozřejmě rozbíráme všechny věci a jsme na Discordu, streamujeme a tak, dějou se věci. Jedeme no prostě pryč. Takže tak. Jak to povedal? Jedeme pryč. Takže tak, jde se hezky a pojďme na Hero. Čau tě. Čus. Zdár, zdár. Vím, že máte teda sériu dvoch výher a že celková ta nálada je dobrá, ale že nie je to, nezakrývá ten Palmer akože tu skutočnú realitu, podľa vás? Jackson stal 30 mega, nebo 35. Otázka mega. Prostě, jak tyhle hráči s tím dokážou pracovat, že koukáš na toho Nuneze, který někdy bys řekl, že ho potřebuje, že to je jako nejlepší hráč, prostě, který ho si viděl tenhle víkend hrát a pak další dva zápasy ho chceš sejmout, tak to stejný je Jackson. Že? Tak skočím na Chilwella, Chilwell. Co, okamžitě hned. Já bych ho ten už tam má za sebou, bohužel. A jako jeden z mých nejlíbenějších hráčů za poslední roky, ale to už je těžké. Okay.